Ahoj, jmenuji se Mike a já vás vítám u představení nebo pozvání i zároveň to můžeme brát na MC Sraz, který se koná zítra. Ano, už zítra, uh, tady na YouTube je to oficiální video, více ne, nějaká jako pozvánka, ale už to bylo v pár komentovaných ryplích a pravidelně, uh, už třeba dva měsíce se o tom bavíme, na Twitchi, na streamu. Takže většina z vás věřím, že to ví. Uh, Ty, co to neví, tak třeba ještě si uděláte čas a budete moct dorazit na zítřejší mc sraz. Ukážeme si, kde to tady přesně je, a, nebo jak se k tomu dostat. Uh, věřím, že 99% z vás máte chytré telefony, takže vám ukážu, jak se vlastně tam eventuálně dostat uh, díky svému chytrému telefonu. Uh, zároveň bych tady chtěl ale ukázat věci a do turnaje, který je samozřejmě každý rok vždycky 1 v jedna a chci vám tady ukázat prostě jako věcičky, které se mi podařilo získat pro vás do turnaje. A za prvý chci poděkovat určitě firmě Epico, která mi sem dala Uh, takhle držák do auta s bezdrátovým nabíjením, to je věc, bez kterého prostě jako neexistuju. Samozřejmě všechno, co tady uvidíte dneska, tak už dávno lidi vědí na Instagramu, nebo viděli na Instagramu, takže bez tohohle já prostě neumím žít. Potom tady máme powerbanku, uh, 10 000 mA, hlavně bezdrátový. Tím, že já mám jako telefon bezdrátový, tak uh, já už pomalu jako kabel jsem nenabíjel, ani nepamatuju, nebo různé podložky, které jsou třeba tady bezdrátová podložka, nabíjecí, naprosto skvělá záležitost. No a nebo tady samozřejmě Quick Charger uh, k tomu. To je samozřejmě od Epika, jsem za to hrozně moc rád. Potom, jelikož já používám malé uh, malý peněženky, protože většinou, když někde jsem, tak platím, k, platím hodinkama anebo telefonem, takže pro mě už jako nošení peněženky jenom kvůli občance, pár kartám a, a tím to hasne. Tak jsem se domluvil tady s Fixet, který právě dělají minimalistické peněženky, mají čtyři velikosti. Jedna je takováhle. Já potom ještě zvlášť na to budu dělat speciální video, ale tak, abyste viděli, o co se bude vlastně, co budete moc získat v turnaji. Takže takováhle mini peněženka, pak o něco větší, kde to je i nadrobný. Potom ještě větší, tam už opravdu dáte i pás a vidíte nějakou hotovost a tak dále. Ta je opravdu jako už dost velká, tu mám tady takhle jako otevřenou. Uh, tady, je ta, tady je ta úplně nejmenší a tady je ta s tím uh, zipem, s tím zapínáním na zip. Uh, já aktuálně testuju tuhle stu, takhle, a, a musím říct, že úplně jako pecička, já jsem s tím nap, nap, naprosto maximálně spokojený. Uh, tyhle ty peněženky jsou hlavně pravá kůže, je to vyrobený ručně, což se mi taky jako mega líbí. A každý z nich má v sobě i takzvaný... Uh, lokátor. Jo, tady vždycky je takhle schovaný, každý ty peněžence je schovaný lokátor. A to je zároveň Uh, že si to spárujete s telefonem a kdybyste náhodou někde peněženku nechali, tak vidíte potom na mapě, uh, kde jste ji nechali. Po případě jde tam i nastavit, že uh, kdyby se náhodou hnula, tak by vám mělo přijít upozornění o tom, že vaše peněženka dostala zřejmě nožičky a, a zdrhá. Takže tohle je od Fixed, což je úplně jako wow, peněz jsem z toho fakt jako mega nadšený. Další, co se mi podařilo domluvit, je od společnosti Koby, uh, taky víte, že už párkrát nás tady sponzorovali. Jsou to tyhle ty stavebnice. Uh, tady máme teda šermena Potom tady máme Pantera. No a jako hlavní hřeb večera je tady prasátko. A to je to docela i těžký, že tady jako prasátko tady je. Uh, to jsou věci, které tam budou. A součástí hlavní ceny uh, je sponzor Vlastně i můj a ten, co mi se stavil počítač a tak dále, tak je Cooler Master. Takže mám tady pro vás tyhle ty sluchátka herní, k tomu samozřejmě myšku, kterou používám, která je fakt jako monstrozní, uh, jakože se mi, myslel jsem si, že úplně jako lehká myš mi nebude sedna, sedět a sedí mi úplně jako maximálně, jsem s ní jako hrozně spokojený, podložka pod tu myš, to být samozřejmě musí a oh, tady herní tak uh, taky docela těžká, bitelná. Takže tohle to jsou ceny do turnaje, které nikdo z vás zítra vyhraje. A teď si ještě ukážeme věc, jak se vlastně dostat na to očité místo. Na místo se dostanete způsobem, já jsem to zkusil úplně jako nejjednodušším způsobem, že jsem vzal Google a do Google se napsal Best Bowling zličím. A chtěl jsem vědět, co mi to najde a našlo mi to tady hned vám, tak najde adresu a všechno. To znamená, že když tady napíšete bez bowling z kliknete tady na mapu, no a mapa vám ukáže, kde se tohle to nachází. Pak eventuálně, že ho tady dáte trasa a už vás to tam bude navigovat. Co vám můžu říct je, že to je nakonečný metra B, přímo z se to jmenuje, a když vystoupíte z vlaku, z toho metra, tak hned je tam metropole z Myslím, že když přijedete, tak jdete doleva, tam už z vás to potom navádí úplně jako jednoduše. Uh, půjdete sotva pět minut, pět minut, než samozřejmě projdete ještě tím obchodním centrem. Takže úplně jako jednoduše jít. Uh, takhle to tam vypadá. Uh, mimochodem se mi líbí, že na, ty, na tom webu mají maj fotky, které jsem dělal já. To se mi docela, docela líbí. A uh, to je docela for. Tak uh, jo, tahle ta fotka si pamatuju, jak jsem ji fotil. Zrovna tuhle tu fotku, jo jo. Huby, všechny tyhle ty fotky, všechny tyhle ty fotky, uh, takhle vypadá ten vstup, s tím, že tady, myslím, že teďka už nejsou tyhle ty koule, ale jsou tam, uh, myslím, že tam dělají bubble tea, myslím, že tam dělají bubble tea tady, takže asi tak, uh, jídlo tady v tomhle prostoru budeme, tady takhle, tak to bude uh, pro nás uspůsobený s tím, že uh, bude nějaký občerstvení ráno ke kávičce, takže kdo přijde už jako ráno o těch jedenácti, tak se budeme dát kávičku a zdarma k tomu, k té kávičce, ta zdarma není, ale zdarma k té kávičce pro vás budu mít vynikající koláč a nebo krtku v dort, který právě teďka peču. No a potom odpoledne bude ještě další občerstvení, takže a ten turnájek a bude pokec a kdo bude chtít třeba nějakou fotečku, uh, budou tam i věci, eventuálně kdo by si chtěl koupit třeba moje tričko nebo hrníček, to tam taky bude, takže asi takhle, uh, já si myslím, že tomuhle to asi bude stačit, budu moc rád, když samozřejmě dorazíte, uh, i jen tak, třeba nemusíte se zúčastnit turnaje a třeba jenom jako pokecáme, potřeseme ru ruce, vemte si nějaký teda gely, dezinfekční, a kdo z vás třeba jako má strach, že jo a budu se na vás jako moc těšit, jo? OK, uh, to by mělo být asi všechno, děkuju moc krát. a po případě vy, co potom dorazíte na ten, uh, na ten sraz, tak to videjko tady bude, tak můžete dolů napsat, jak se vám to líbilo, nějaké reference z toho srazu. Děkuju moc krát. a zatím čus.